Ahoj, děti. Strana 9 je zakončena třetím cvičením, a my si u tohohle cvičení společně přečteme zadání. Jdeme na to. Vypočítej. Výsledky příkladů nadělení, které jsou větší než 4 a zároveň menší než 10, vybarvy žlutě. Tak pozor. Celé zadání se vlastně skládá ze dvou částí. První část vypočítat ty příklady, to si vysvětlíme, a potom ještě výsledky příkladů na dělení, které pak to jsou. Jo, tak dělit budeme jenom tady v tom druhém sloupečku a tady taky. Pozor, tady toho chybí víc. Aha, které jsou větší než čtyři a zároveň menší než 10. Vybarvy žlutě, tak potom, aby jsme na to nezapomněli. Podíváme se tady do prvního příkladu. Hmm? No, kterým číslem vynásobím dvojku, abych dostal dvě? Čím si pomůžu? Jo, jak to bylo u sčítání a odčítání? Vždycky ze zezadu se to dalo pomoct tím, tou druhou operací matematickou. Tak já to zkusím taky. Když odzadu. To vidělím. Hele, já ten příklad mám tady. Takže dvě děleno dvěma rovná se jedna, a teďka tenhle ten pomocný příklad, výsledek jeho přenesu takhle dopředu. Tak. A je to pravda? Ano, jednou krát dvě rovná se dvě, protože dvě děleno dvěma rovná se jedna. Mhm. Takže mě může. Dělení, pomoc, když já mám tady problém s příkladem násobení, že mi tam chybí nějaké číslo. Tak a teďka ještě žlutě zrovna udělám větší než 4 a menší než 10. Příklad na dělení, takže tady, hmm, tak to jednička žlutě nebude. Tak zkusím tady v tom sloupečku ještě druhý příklad. Tak, které čísl... kterým číslem... tak kterým číslem, vynásobím dvojku, abych dostal 6, pomůžeme si ze zadu dělením. 6 děleno dvěma rovná se. Jo, správně, 3. A teď to dáme dopředu. 3 x 2 rovná se 6. Fajn. A znova ještě se zamyslím na žlutě. Větší než 4 že to není, tři je menší. Dobře, zkusíme ještě druhý sloupeček, tady toho trošku víc chybí. Kterým číslem vynásobím dvě, abych dostal výsledek 18. Pozor, odzadu, takže tady musím ještě doplnit tu osmnáctku. Takže 18 děleno dvěma rovná se, kolik? Ano, už to víte, 9. A teď to přenesu dopředu. 9x2 rovná se 18, bezvadný. No a teďka ještě se zapřemýšlím na žlutě. Můžete to dělat hned nebo až potom na konci, ale tam je větší nebezpečí, že to zapomenete. Takže žlutě větší než 4 a menší než 10. Hele, to 9 je, děláme jenom příklady na dělení. Takže. Tohle by žlutě bylo. Tak výborně, já si myslím, že jako ukázky by to stačilo. Ještě uděláme kontrolu. Jo, to, co jsme vypočítali, máme dobře. No a ten zbytek, ten zbytek čeká na vás. Takže prosím, přerušte video a poctivě opravdu vypočítejte celé cvičení. Děkuji. A já si otevřu řešení. Tak trošku je moc veliké, takže ho zmenším. A nejdříve zkontrolujeme ty výpočty. Takže tady nám chybělo číslo, kterým číslem vynásobím dvojku. 2 dvě děleno dvěma rovná se jedna, jedna rovná se. Jednou krát dvě rovná se dvě. Fajn. Takže tady Kolikrát 2 rovná se 6, 6 děleno 2 rovná se 3, 3 krát 2 rovná se 6, kolikrát 2 rovná se 8, 8 děleno 2 rovná se 4, 4 krát 2 rovná se 8. Tak já jsem si to zapomněl odškrtávat. Kolikrát 2 rovná se 12? 12 děleno 2 rovná se 6. 6 krát 2 se 12. Kolikrát 2 rovná se 4? 4 děleno 2 rovná se 2. 2 krát 2 rovná se 4. Tak a ve druhém sloupečku. Kolikrát 2 rovná se 18? 18 děleno 2 rovná se 9. 9 krát 2 se 18. Kolikrát 2 rovná se 20? 20 děleno dvěma rovná se 10, 10 krát dvě rovná se 20. Tak a tady kolikrát dvě rovná se 10, 10 děleno dvěma rovná se 5, 5 krát dvě rovná se 10, kolikrát dvě rovná se 16, 16 děleno dvěma rovná se 8, 8 krát dvě rovná se 16 a poslední kolikrát 2 rovná se 14, pomohli jsme si příkladem, 14 děleno 2 rovná se 7, 7 krát 2 rovná se 14. A teďka, kdo jste zapomněl na žlutě? Aha, takže větší než 4 má být to číslo a menší než 10. Takže 6 tam patří, 9, 5, 8. 7. Doufám, že nemáte nikdo vybarvená tady čísla u násobení, protože příkladu nadělení. No, teď se ukázalo, kdo poctivě a pořádně čte. Máte to? Jestli ne, nevadí, podobné cvičení ještě bude v učebnici a vy to určitě po druhé zvládnete daleko lépe.